kterého jsem dá, chtěm ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice Kamaride. Víš, kdo je ve 84? Vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází Milan Ďatelinka. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opuskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že ja ho porazím ešte než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojej režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale ja ji neudělám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer, kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na octagon.tv. Fabčo, kluk, který rozhodně nemá za sebou lehký život. Protože já jsem se musel už od malička být, či už so životem, tak s lidmi spojeným s ním. Fanovci Undergroundu si je jistě pamatují díky superfightu v rámci brněnského superfinále, kde předvedl super ukončení střiženým kolenem. Já jsem to plánoval ukončit přesně takto, jak to je skončilo. Potřebuje dál. Oh, Sebastián Fabšo, mladý, dravý divoch zo severného Slovenska, sa konečne opäť vráti na pôdu OKTAGON. Proti Fabšovi bude stát veľmi ťažká prekážka a hlavne vysoká. 190 cm 24-letého Matěj Kozubovské. Bude to veľká štípaná. Ja milujem válku, ja milujem prestrelky. Matěj Kozubovský, jednotka na české scéně vo svojej váhe, ktorý má na svojom konte už dva zápasy v OKTAGONE Underground, teda presne vie, do čoho ide, keď sa znova postaví do klietky na pôde Undergroundu. To Fabšův styl si myslím, že bude přesně dělaný pro mě. Je menší, bude mi tam do toho skákat. Technika a to načasování prostě zvítězí nad hrubou silou. No také to věci nezažil ještě, co se tam budu dělat, takže nech se dobře nachystá. A ten zápas bude hrát. Jdu si to užít a tady ty keci Alan McGregor, ty na mě neplatí. Jejich vzájemný souboj byl už několikrát plánovaný, ale vy jej budete moci konečně sledovat právě na půdě turnaje OKTAGON Underground Last Man Standing. Je tady zápas, na který se všichni těšíme. Fabšo versus Kozubovský. Kluci to mezi sebou dost vyhrotili. A jsou to dva obrovské talenty. Do jejich životů jste se mohli ponořit, jak v cestě na OKTAGON, tak na dohled sérii mini dokumentů, která provází zápasníky během posledních dvou týdnů před zápasem. DeepCBD.cz. Co dobrého na klidné spaní a na soustředění posílá Sebastiana Fabša do tohoto zápasu. Určitě by klidný spánek chtěl dopřát i svému soupeři. No, on by ho chtěl dopřát každému, s kým se stretne, takže to je jeho styl. Je to taký bulldog, ktorý do všetkého ide s obrovskou verbou, aj keď začal k nám chodiť a trénovať aj na MMA, tak v podstate aj v disciplínach, ktorých samozrejme ešte nie je doma, tak ide do nich úplne naplno, štve ho každý jeden strh, každá takáto drobnosť, takže je veľmi súťaživý, veľmi má rád, ten šport chce napredovať, no a som zvedavý,
čo nám dnes predvedie, pretože je nižší, podľa mňa silovo je na tom lepšie, ale za mňa Kozubovský sa mi zdá technickejší, má výškovú prevahu, asi aj zápasovo skúsenejší, takže uvidíme, ktorý z nich si presadí ten svoj štýl. Oni v tých dokrutkách hovorili jeden o druhom, teda čo by malo vyhovovať jednej strane, druhej strane, tak vyzerá to, že sú naštudovaní jeden druhého dobre, tak my sa môžeme iba tešiť na skvelý zápas. Spousta lidí mi říkalo, že to Fabšo neudělal dobře, že rozezlil takhle Matěje Kozubovského. Teď už to můžu říct, na jeho straně udělal jeho trenér a manažer velkou chybu, když si myslel do poslední chvíle, že jdou 84, ale je to 80, takže Matěj musel poslední dva dny hodně zabrat, aby z těch 86, které měl, vyzazoval až na 80. U kluků, kteří dělají kaj na Thai box, to není tak obvyklé, že by zazovali takové dardy jako borci z MMA, takže na to nejsou tak zvyklí, neumí to tak dobře, ale Matěj to dal na pána. Říkal, už tímhle mě nasral. A ještě, když tam byly ty čelíčka, no padla i facka. No je to vyhrotené, tak jak to má být, tak uvidíme, čo sa udeje v tom oktagóne. Každopádne Kozubovský sa tiež skvele predvedol v oktagón undergrounde, kedy neskutočným kolenom vypol jamku, myslím, v treťom kole a potom prehral v podstate s Leom Brichtom, hlavne na takedowny. Stand-up mal samozrejme návrh, ako aj Leo priznal, je to divočina s ním spárovať. No a Fabšo si je vedomý toho, že Kozubovský je vysoký, má veľké rozpätie, prehľad, ale povedal, že na to všetko je pripravený a rozdúcha oheň v oktagone, tak my ako nejstranní diváci sa máme iba na čo tešiť. Mídlový princ a proti nemu tank. Tu na máme 190 alebo 180 cm, tam je tá výšková prevaha. Zápasová skúsenosť, ako som hovoril, na strane Matia Kozubovského, má svoje ťažšie zápasy, mierny favorit na tip sporte. No a toľko štatistikám a poďme si užiť tento skvelý matchup. Dámy a pánové, jeden z nejočekávanejších soubojov dnešního večera může v tuto chvíli začít, je vypsán ve váze do 80 kg na 3 kola po 3 minutách, případně musí rozhodnout extra round. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 19 let, 180 cm, 80 kg na váze. Body Gym Poprad pod trenérem Lukášem Bodym má na svém kontě mezi profesionály 8 zápasů, 6 vítězství, 2 ukončil KO a 2 porážky. Mezi amatéry pak z 30 zápasů odcházel 25krát jako vítěz. Mistr Slovenska K1 v modrém rohu za deepcbd.cz dnes večer Sebastian Tank Fabšo. Červený roh, 24 let, 190 cm, 79,6 kg na váze. Pitbull Jim Kralupy pod trenérem Lubošem Šudou a Vlado Idránym. 35 zápasů, 28 vítězství, z toho 13 KO, 7 porážek. Mistr České republiky CMTA a také šampion organizace VASO. Za Fit for You a za Česko dnes večer v červeném rohu Matěj Kozubovský! Pozdravte se, jestli chcete. 3 kola po 3 minutách, Underground Rules z lokty. Ano? Trenérům. Time. První kolo. Hej! Tak já jsem tam viděl přátelský pohled. Jo, ale čoč. Měl jsem pocit, že jsem o kousek blíž než ty, ale tolik jako lásky jsem tam neviděl. Matěj měl velký problém zvednout ty ruce, když řekl rozhodčí pozdravte se.
Ale respekty na deším. Až to skončí, tak by si oba měli padnout, když ne kolem krku, tak alespoň si podat ty ruce. Čekáme na první úder po půl minutě. Ticha. Zatiaľ asi signifikantnosť vedie Kozubovský ešte zo Sterdownu. Niekoľkokrát vymienil gard. A ako první otvírá túhle knížku a válku. Hneď tam poslal tu prednú, ale... Dneska přední zadní Matěj, který má jako trenéra jednoho z nejúspěšnějších, ne-li nejúspěšnějšího českého profesionálního boxera Luboše Šudu. Oho! Zájemný úder, po kterém měl problém s pravým okem. I Fabšo, ale počítaný je Kozubovský, tak to je neuvěřitelné. Oba dva mohli být na zemi. Podívejte se na obličeje Fabša, který teď zkusí zautočit na Matěje. Neskutečné dělo. Matěj zase frekvenci v těch rukách, dokáže krásně vyhazovat ty ruce. No na ten vzájemný se těším z povolenou zábry, lebo to tam padlo naozaj naraz. Trošku mi to připomnělo zápas Conor Aldo a teď výborná přední a ještě jeden úder, po kterém je Kozubovský po druhé počítán. 5, 6, 7. Tři počítání v kole znamenají konec a je stále ještě 30 vteřin do konce prvního kola. To by byl pro Matěje hodně nepříjemný budíček. Fabšo tlačí. Trefil dobře, Kozubovský šel trochu do kolen. Teď se zkouší Matěj doslova do písmene zachránit v tom zápase. 20 vteřin. Čas je stále velá. Páno 10, ještě dobré koleno. Kameraman tam dostal zásah krví, kterou si tam potřeboval Matěj Kozubovský vyndat z nosu. No a my si pojďme pozrieť ten zpomalený záber, jak nám režia pustí, protože tam byly podle mě dva vzájemné čisté údery. Pozrite na Fabšovu část, která byla zasiahnutá. Na nožkách pracuj. A ideš jeden úder, skús jeden, dva. To byla první pravá schovaná. Chtěli bychom vidět z několika kamer ten vzájemný úder. Tady, pim, ano. Ale Fabšo tam šel celým tělem dopředu. A tohle je už pak ten druhý knockdown. Sa dal Matej Kozubovský dokopy cez tú prestávku. Teraz je na ňom, aby tlačil on, bol on ten aktívny. On má úplne zavřené pravé oko. Úplne zavřené. Podľa mňa, jak týmhle půjde levý háček, tak jej Kozubovský vôbec neuvidí. No a už to bude len horšie. To oko sa bude stále viac a viac zalievať, zatvárať. Tak, tohle je moudr, v kterém se Matěj Kozubovský jen tak neocitá. Fabšo rozhodně ze sebe vypustil ten oheň, o kterém mluvil, ale vyhráno ještě nemá. Dobře dvakrát, svoji přední rukou šáhnul na tu jeho poničenou stranu a znovu.
sice opatrnější první půlka druhého kola, jsme přesně v polovině zápasu. Se snaží, tam byla pěkná ta zadná. Rozhodně, natrefoval dobře ty dlouhé přímky. Osánul na Papšovu bradu dvakrát za sebou. Ten ale zatím drží. A znovu, dva dobré údery od Papša, respektive od Matě. Dala neskutočnú energiu do každej svojej kombinácie, to každá smrdí knockdownom, to je absolútne nejaká otukávačka. Nádherne teď Fabšo. Pohyb hlavy a užíval si to. Kdyby tady 2000 diváků, tak je ta atmosféra neuvěřitelná. Fabšo teď fantasticky uhýbá před údery. A knockdown na druhé straně. Fabšo je počítán. Až příliš si věřil, Matěj už to nestačí nějak zvlášť potvrdit, protože je tady konec kola. No, tak do jisté míry srovnáno. Teoreticky může vést Fabšo o bod. To je za každé počítání samozřejmě bod dolů, za každý knockdown. Pošudil asi je vědom toho, že i po tom knockdownu je pravděpodobně Kozubovský kratší v tom zápase zatím bodově. Takže jej žene do útoku. Třetí rozhodující kolo zápasu, na který jsme se tak těšili a který přináší všechno, co jsme od něj očekávali. Fabšo rovněž vyzýval Fabša k tomu, aby neostal při tom pletivě, aby byl on ten aktivní, aby prebral tu iniciativu, protože ako náhle ostal stát, tak Matěj Kozubovský si ho skvěle zameral, dokázal ho zatlačit. Dostat do úzkých a nakonec aj dostat do počítania. Fabšo zůstal stát a ta dlouhá série Kozubovského byla nebezpečná. Už jsme si řekli několikrát, že dvojáček v těch MMA rukavicích toho tolik nevyhraje. Krásná přední. Další kombinace. Matěj se rozjíždí. Ten tlak mu teď vychází, Fabšo inkasuje čím dál tím víc, zatím zůstává ale pevný na nohou. Další dobrá přední, krásný spodek Kozubovského. A další dobrá přední. Oh, koleno. Tak na jedno oko jede Matěj Kozubovský už druhé kolo. Ale teď je to tedy spanilá jízda. Další krásný spodek. Koleno, Torre. Údery, Fabšo zůstává stát na pletivu. Zkouší rozhodnout tou levou. Tak to je válka, kterou jsme očekávali celý večer, 90 vteřin. Je neuvěřitelné, teď už oba týmy na novou. Fabšo do každého úderu pořád dává celé tělo, všechnu sílu. Kozubovský musí být stále na pozoru, aj keď on je ten, který je aktivnější, ale každá jedna rana od Fabša, smrdí knockdown, je tam. Oho!
Wow, třetí počítání, zase ta levá. Tak pozor, tohle může být zlomový moment, 30 vteřin před koncem. Třetí počítání, pozor, 4 znamenají konec. Kozubovský už si nemůže dovolit chybu. Sotva si dořekl, že nesmí Fabša podcenit, tak ten trefil. Matěj by to potřeboval srovnat a pak možná půjdeme do extrarandu. Zkouší to ještě 10 vteřin. Teď anebo nikdy. Já myslím, že tento zápas splnil absolutně naše očekávání. Možná bych aj prekonal. Skvělý zápas, absolutně fantastický. A já tohle vidím jako začátek rivality. Protože tady jeden z nich možná teď vyhraje o centimetr, ale tohle může být začátek krásné rivality, která se bude stupňovat v letech. Oba dva mladí, oba dva fantastiční. No za mě můj adept na zápas večera je zatím jasný. No tak o tom není pochyb. Tohle byl zápas, který obletí celý svět. Ale bych se povedal, že tento zápas byl jeden velký highlight, naozaj spolu skvělých úderů, 4 knockdowny, neskutočné výmeny, obidva ukázali skvělé srdce a my byli svědkami fantastického zápasu. Pozeráme stále na absolutní záver toho zápasu. Fantastický výkon dvoch mladých borcov a naozaj. Matěj Kozubovský absolutně zavřete to oko a to, že bojoval v podstatě na jedno oko, to byl naozaj neskutočný výkon a chirurgicky presne trafal Fabša, ten ukázal neskutočnú odolnosť. A my si poďme vypočuť vyhlásenie. Dámy a pánové, poďme sa podívať na to, jak zápas videli bodoví. 27-26, 28-26 a 29-25. Vše ve prospěch vítěze, kterým se poměrem 3-0 na body stává Sebastian Tank Fabšo. Milan! Neskutečný zápas, obrovská poklena. Děkujeme velmi pěkně. Nechám nejdřív tebe, ať to zhodnotíš svýma slovama, protože tohle byl jeden velký highlight, jak řekl Sharpay. Víš čo, taktika byla úplně jiná. Ale že úplně jiná, ale Maty mal výborný pohyb na nohách. No tak jsem to dal čisto na bitku, no. No, vypadalo to, že to nebude tak těžké. Byl dvakrát počítán v jednom kole, byl hodně otřesen a do druhého kola nastupoval se v podstatě se zavřeným okem. Bylo to něco, co si nevěděl, jestli tě vidí nebo nevidí, nebo jak to je? Viděl jsem, že mám výhodu. Tak jsem se ho snažil využít, ale moc mi to nevycházelo. ale vyšlo to. Nakonec to vyšlo. Myslíš, že to počítání ve třetím kole v tvůj prospěch zachránilo ten zápas, že ho to rozhodlo? Myslím si, že určitě. Určitě jako, že mi to dost pomohlo v bodoch. Jak jsi to cítil v tom třetím kole, že kdo je dál, kdo je blíž tomu vítězství? Víš čo, nedoplňal jsem to moc dobře, tak brůško ma trošku bolelo, tak jsem se soustředil, nech mi nedá koleno. No, aj tak mu ich tam pár prešlo, tak ma bachor bolel, ale nejak som to zahral. Zahral som fantasticky, byl to neuvěřitelný zápas. Chceš ešte něco říct? Chcel by som poďakovať svojej rodine, všetkým, kdo mi pomáhajú, svojim sponzorom. Nemám tu teraz plachtu, lebo Slovenská pošta samozrejme doručuje na čas.
Tak, chcem poďakovať všetkým mojim sponzorom, LiveTech Spectrum, Appetit, všetky reštiky, do ktorých sa chodím najesť, všetci, kto mi pomáhajú, či už finančne, alebo materiálne, takže ďakujem veľmi pekne. A ďakujem svojmu bráchovi, ktorý mi dal takúto životnú šancu. My ďakujeme moc, byla to čest, je tady v Brně zase mít, budeme sa tešiť na příště. Sebastian Frank Fabšo. Ďakujem veľmi pekne. Teď nebo nikdy. Souboj o titul šampiona střední váhy na turnaji Octagon 22. Carlos Vémola a jeho první titulová obhajoba. On vůbec neví, do čeho jde. On se musí připravit na to, že bude třeba 2, 3, 4 kola bitej. Terminátorovi se pás pokusí sebrat slovenský tvrdák Milan Ďatelinka v nejdůležitějším zápase kariéry. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opaskom. To vědí i tvoji trenéři, že tenhle ten zápas dominovat nebudeš. Ten zápas budu dominovat já. Já jsem chybu udělal jednou za Tylou a stálo mě to takového psychického trápení, že už tu chybu v životě neudělám. Šampion výzvy Samuel Pirát Krištofič má na vlně 3 vítězství v řadě, nakročeno do titulového mixu. Ale ještě předtím se musí popasovat s francouzským borcem Alexem Lohoré, který v oktagonu ani zdaleka neřekl poslední slovo. Most people want to see action, want to see striking. That's what I enjoy the most. Obávaný král severu Jan Malach se vrací do akce. Proti němu bratislavský diamantový čávo Robert Pukač. Titulovou bitvou bude okořeněn i Octagon 23. O svou šanci vyzvat krále veltru Davida Kozmu si v posledním zápase řekl Leandro Apollo Silva. David Kozma, I know he hidden a little bit, but he can't shoot hidden forever, you know? Najde veltrový pás vůbec poprvé nového majitele, nebo se nadvláda růžového pantera znovu prodlouží? Baba Jaga hlásí návrat. Václav Mikulášek vyzve na souboj norského bojovníka Tomase Robertsna. Tohle bude jedním slovem ohňostroj. Sleduj živě na octagon.tv.